nohy, ta ponožka. No dole si Brenda. Brenda. Už ne. To je taková malá muška na tom a prostě... Oni ji vidějí. No, hrozně to zajímá. Vem si míček. Kulu, kulu, A koukej. docela se mu líbí ten míček. Aha. Leží a to, když pořád... Je. Tak, a teď jak moc prinuleze. Dojdi si. To sexy. Jsem radši úplně... No, No pojď na kolínka, na kolínka. Tak. A lezem. A lezem. Lezem. Já už večer unavenej. Ježiši, zase je to. Já si tady přijdu. Dojdi si pro něj. No. Tak. Já. Kululu. Tak můj tady tak do mě kece ani dá hlavu. Až on má rád tenhle ten. Ten se kutáli. Ježiši, to je balónu. Myslím, že tady málo dětí. Že jo, představte tady jedno na té dece, jo? Jako prostě, no. Tak... A Pepička taky natáčí?